Počkej. A tak druhý kolo Superstar je před námi. A Emil Sušenka právě dospěl jeho opláčky a plnobící. Tak, a teď dáme právě jedna specialitka v našem rajonku. Já bych vám ukázal Prokopa Bubena. Tak, Prokupek si říká takzvaný věšáček a ukáže nám naší maličkou show. Tak, já bych přivítal Emila. Ne, tady to kdo spletl. Prokupka. Prokupku, pojď na toho. No tak já vás vítám. Moje show je taková, jak já říkám, amatérská. Nejde nic profesionálního. Cítil jsem to doma, ale Mary, neskoušejte to před obrazovkou, ani nikde doma. Je to velice náročný trik. A já nechci vidět žádné zranění, Tak já říkám, 0 zranění. Tak. Ale teď už k mé show. Tak vidíte, to je tak jak já říkám. Šibenice, prosím asistentko, utáhnutí. Tak děkuji. Sašo, ty jsi skvělá. Tak. Moje šibenice se skládá z provázku, můžeme vidět, a foťáčku. Opravdu nevím, proč jdu foťáček, ale naše show prostě je z provázku a foťáčku. Tak, a teď už jenom. Tak vidíte, tohle je opravdu nebezpečné a opravdu neskoušejte to doma. Opravdu, jak já říkám, hrozí nebezpečí. My prostě žádnou krev, žádné zlomeniny a žádné... Žádný moment. Tak jo. Žádné oběti. No tak, to byla moje show. No, a prosím diváky o malý potlesk, no, přece jen moje máma se kouká. No. Dík, čau mami. Čau, já jsem v show, no, čau. Pozdravím babičku, jo.